few obvious examples. Jenom pár očividných příkladů. Michelangelo's David, give a really classic example in history, was commissioned by the city of Florence to celebrate the driving out of the Medicis. Například Michelangelův David byl zakázkou města Florencie jakožto oslava vyhnanství Medici. Goya's The Third of May, a famous painting, had the explicit political purpose of denouncing the repression by the invading French troops in Spain. Například Goyův obraz 3. květen byl naprosto jasný žalobou na brutalitu v pádu francouzských vojsk. That was in 1808, and v roce 1808. And from the 20th century, Picasso's Guernica was an explicit reaction to the bombing of Guernica by the Nazis in the Spanish Civil War. Guernica od 20. století, Guernica od Picassa byl jasným poselstvím proti útoku německých vojsk na toto město. And one could give 100 other examples. A mohli bychom mluvit o stovkách dalších příkladů. So it is simply not true that art cannot be both great art and directly political. Tak z toho je snad vidět, že je zcela jasný, že je nesmysl tvrdit, že umění nemůže být zároveň skutečný a dobrý a skvělý umění a zároveň politický. But the opposite of this is also a mistake. By the opposite, I mean it's also a mistake to demand that art has to be overtly political. Ale druhá chyba je přesně opak, že by se požadovalo vyloženě po umění, aby bylo zcela zřetelně politickým. To make this demand would be to say, well, okay, Picasso's Guernica is good, he paints that, but when he paints his lover, that we reject that. Absurdním stanoviskem, jako kam to vede, je to, že se říká, že když Picasso maluje Guerniku, tak to je skvělé umění, a když maluje svou milenku, tak to odmítá. Or Guernica, or his painting of a massacre in Korea is good, but the Cubist experiments at the beginning of the century with Prague, we reject those because they don't have political subject matter. Ale když se říká, že tyto obrazy Guernica nebo nějaký jiný masakr, to jsou dobrý obrazy, ale když provádí kubistické experimenty s formou, tak to odmítáme. To není. But that would be absurd because Picasso could not have painted Guernica without those cubist experiments. Je to jasně absurdní, protože Guernica by nikdy nevznikla, ten obraz by nebylo těch dalších obrazů. So I want to reject both those positions. I think that we should encourage political art, but not demand it, and we should be open towards art that does not have overt politics in it. Tak bych chtěl klást důraz na to, abychom se vyvarovali těmto dvou chybám. Měli bychom podporovat umění politické, ale rozhodně bychom neměli požadovat, aby politicky bylo, a naopak bychom se měli otevřít umění, které otevřený politický poselství nemá. Another mistake, I think, although very
understandable, but is to ask of art more than it can possibly deliver. Jiná chyba, velice pochopitelná, je ta, že se po umění žádá víc, než skutečně může splnit. There is the temptation to believe that what we need is an art form that when people go into the gallery or the theatre or the cinema, they will all come out converted to the revolution and immediately start becoming militants. Ten požadavek nebo ten projekt vynalézt, přijít s takovou formou, takovým hnutnou formou umění, které diváky nebo posluchače, jako když jdou do galerie, vylezou z galerie nebo z kina nebo z koncertního sálu, jsou revolucionáři a bojovníci. I don't think any art form can create mass revolutionary consciousness in the working class. This is not its job. Žádná forma umění nemůže produkovat masovou dělnickou umění, prostě není jeho úkolem. Another understandable but I think misleading aim or demand of art is that it should be impossible for the bourgeoisie to incorporate it. Avant-garde artists have always been trying to make art that the system won't be able to absorb. Další, zároveň zase pochopitelný cíl nebo požadavek, ale nemožný požadavek je ten, aby se přišlo na formu umění, které by nebylo kooptovatelný kapitál. To je všichni umělci, všichni dobří umělci se o něco takového vždycky pokoušeli. In reality, so long as capitalism survives and the bourgeoisie retains its hegemony, this is not possible. They can buy up and incorporate, and do buy up and incorporate in their museums the most radical and revolutionary art when it suits them. Dokud bude existovat kapitalismus, kapitalistická třída a její hegemonie, tak bude vždycky schopná vykupovat, vystavovat a kooptovat umění a veškerý umění, co má ohlas, a to je taky to, co se děje. This is true of Eisenstein, of Brecht, of Picasso, of Rodchenko. For example, I saw a few weeks ago a large exhibition of Rodchenko's work in the Palais de Tokyo, the Museum of Modern Art in Paris. Unfortunately, this is not a workers' institution. Platí to o Eisensteinovi, o Brechtovi, o Picassovi, o Rodchenkovi. Zrovna před několika týdny jsem viděl výstavu Rodchenka v Palais de Tokyo, v Paříži, muzej v Paříži, což rozhodně není dělnickým zařízením. It has also been true of the surrealists, of the situationists, of the conceptual artists, of everybody. Bylo to taky případ surrealistů, situacionistů, konceptualistů, všech možných uměleckých směrů. But this does not mean that art therefore ceases to be of value to us and loses all its progressive charge. Ale tento fakt ještě neznamená, že toto umění ztratí hodnotu pro nás a že ztratí veškerý svůj kritický nábor. Right. I also want, I'm not sure how long I'm allowed to speak for. Go like 5 minutes. Right.